Posloucháte svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Iluminace, konspirace, transformace a další témata. Vítejte u živého vysílání. U mikrofonu Ondřej Brož, studio Rokycany, svobodný vysílač. Krásné odpoledne, milí posluchači, vítejte u živého vysílání ze studia Rokycany na svobodném vysílači. Ano, je to tak, máme zde živé vysílání a v kalendáři, v programu doteďka bylo napsáno, že bude vysílání s Mírou Šmitem, jenomže Míra se zkrátka nehlásí, takže asi se stala nějaká událost, kvůli které se nemůže dostavit, takže jsem tady sám. No a říkal jsem si, že buď tedy pustím záznam, nebo budu vysílat. Nakonec jsem se rozhodl, že přece jenom se s vámi podělím o nějaké myšlenky a ty myšlenky se budou teď sklánět k volbě prezidenta a k současnému stavu světa. Takže bych byl moc rád, kdybyste napsali váš názor o tom, co budu povídat a jak vlastně vidíte tu volbu prezidenta. Já jsem o tomhle chci mluvit, protože jsem se dneska velice nasral a vím, zkrátka už tady hodně povídám a vím, že prostě ta politika je opravdu... Je to prostě velice negativní téma, má samozřejmě za úkol nás odklánět od různých věcí, já to všechno chápu, ale i tak přeci jenom jsou události, které musíme sledovat, nebo měli bychom sledovat, a to je podle mě i volba prezidenta, protože i když třeba nemá zas takový pravomoce, jako třeba v jiných státech, tak pořád je to velice důležitá postava. A my jsme tekonc zažili pětileté období Miloše Zemana, který nebudu hodnotit, co pokazil, co udělal dobře, ale řeknu k tomu jednu jedinou věc, a to, že spousta lidí ho vidí jako... Píše mi to spousta lidí, nadávají mi, prostě píšou, že je to prostě nemocný člověk, který rozděluje Evropu a tak dále, že je prostě bezohledný a že je to idiot a blbec a že prostě tohle. Já jenom jsem chtěl k tomu říct takovou základní, pro mě stěžejní věc, a to, že prezident Miloš Zeman skutečně říká to, co si myslí, i když třeba to, co je zatím, co dělá, je třeba jiné, nebo není to úplně přímo, jako, jak bych to řekl, má třeba jiné jinou agendu třeba, tak ale stejně říká, co si myslí. A spousta lidí by chtěli jako prezidenta někoho, kdo bude se prezentovat, kdo nás bude prostě všude zastupovat, jenomže ti lidé, kteří jsou takto vyškolení, nebo jsou to ty takový ty, řekněme, sympatičtí nebo vychovaní, tak jsou vychovaní právě tím systémem, který ale budou tím pádem prezentovat. Takže já radši budu mít člověka, který občas řekne nějakou blbost, než mít prezidenta, který bude každému lézt do prdele a totálně zaprodá a zradí naší zemi. A je to takový těžký
říkat, že něco vidíte jako z širšího pohledu, ale samozřejmě, když se člověk opravdu dostane k informacím, tak vidí věci trošku jinak. A potom jsou lidé, kteří se vlastně rozhodují jenom na základě toho, co třeba vidí v televizi, nebo toho, co si přečtou, protože vlastně od té doby, co vlastně bylo rozhodnuto to první kolo, tak zatím se v médiích vlastně nedočteme nic jiného, než to, že Drahoš má šanci. Zatím jsem ještě nečetl jediný článek, který by jaksi nahrával Zemanovi, což je v pořádku, protože samozřejmě média mají být neobjektivní, ale za to jsem četl už skoro 10 článků o tom, jak vlastně Drahoš má velkou šanci a jak se k němu všichni přiklání a kolik voličů už ukrad a tak. Je to zkrátka zase další veřejný ovlivňování, je to zase další ovlivňování veřejného mínění a opravdu mi to velice naštvalo, ale to, co mi nejvíc naštvalo dneska, bylo to, když jsem vlastně sdílel výroky kandidáta na prezidenta Jiřího Drahoše, a tam bylo napsáno, nebo on tedy řekl, že nechce referenda státní, protože v dnešní dezinformační době lidi prostě věří blbostem a že je to nebezpečný a blablabla. Tak jsem to tam nazdílel a jeden takový známý, nemůžu říct kamarád, je to opravdu takový vzdálený známý, tak tam napsal, že s tím vším souhlasí a že kvůli tomu ho chce volit. Takže já jsem si tak nějak uvědomil, že opravdu, a toto je prostě chytrej kluk, jo, ale prostě zase chytrej a nevidí to z toho širšího pohledu. A takže vlastně ten člověk, nebo spousta lidí, kteří s tím souhlasí, tak de facto říkají, že je správné, že lidi by si neměli rozhodovat o vlastním státě. A mně je úplně jedno, jestli lidi věří tomu nebo tomu, ale i tak je snad přece maximálně normální a naprosto v pořádku, aby když už jsme, sakra, ti členi nějakého státu, tak aby jsme si rozhodovali, co se v tom státě děje. A pak přijdou nějaký veřejný prostředky, nějaký naškrobený kravaťáci, který tvrdí, že lidi nejsou schopní sami o sobě rozhodovat, což samozřejmě jim neberu, to samozřejmě si můžou tvrdit, ale pak přijdou lidi, kteří řeknou, že to tak je. Což znamená, oni se vědomně vzdávají možnosti ovlivňovat dění ve své zemi. A i když mám různé povědomí o, řekněme, nějakém duchovnu a takovém tom, že se máme mít všichni rádi a všichni jsme stejní a takhle, tak stejně, i když jsem většinou taková veselá, pozitivní kopa, tak v tomhletom případě opravdu ztrácím víru v lidstvo a v lidi, protože to zatím vypadá, že ta planeta je opravdu plná idiotů, kteří prostě vůbec nechápou, co se děje. No ale od toho je tady samozřejmě Svobodný vysílač, od toho jsou tady jiná média, od toho vlastně dělám svůj projekt Iluminace.com, proto abych lidem ukazoval a snažil se v nich probudit nějaké to přemýšlení alternativní. I když teda musím říct, že poslední dobou se velice zaktivovali lidé, kteří mi nadávají, kteří mě urážejí a kteří opravdu, tak je jasné, že to asi zabírá, protože vlastně člověk přechází do toho obraného módu nebo se nějakým způsobem brání právě proto, že ta jeho realita je ohrožená, že ten způsob myšlení, ten způsob, jakým on přemýšlí, je nějakým způsobem atakován nebo prověřován a vlastně ten člověk se musí najednou přemýšlet nad tím, jestli má skutečně pravdu. No a to samozřejmě neunese, takže se i hned přepne do stavu obrany. Nebo když si to vezmeme na nějakém příkladě, tak když byste například zjistili, že nějaká žena, že jí třeba muž podvádí, tak jí to třeba řeknete
a ona tomu nechce věřit a začne vás třeba napadat, začne vám říkat, že se je snažíte rozdělit, že jste takový a takový. A to je právě ten mechanismus té ochrany před tou pravdou, před tou bolestí, před tím zjištěním, protože jak víme, tak ta duše to všechno ví. To vědomí je vlastně nekonečné. To vědomí všechny ty události, všechny možnosti, všechny pravdy, všechny lži, to prostě ví. A ten způsob té ochrany, toho zachování té lži způsobí tuhle tu reakci. A ta reakce je právě takováhle. Takže mě naprosto fascinují lidé, kteří dokážou s čistým svědomím a ještě s radostí, jak vlastně jsou strašně chytrý a skvělý, říct, že prostě nechtějí referendum. A je to opravdu směšný a velice mě to tedy rozohnilo. Takže určitě budu rád, když mi k tomu napíšete, co si o tom myslíte, i o té volbě. Protože já mám tedy velice oprávněný obavy, že by to mohlo zabrat, protože ten tlak z těch novin a z médií a z těch celkově sdělovacích prostředků a ze škol a prostě je opravdu tak velký, protože oni ho tam maximálně chtějí, od toho Drahoše, protože já jsem teďkon zrovna jsem se teďkon zbavil s bráchou. A on mi říkal, že četl právě na Aeronetu, že se vlastně Miloš Zeman vrátil z toho Ruska kdysi s nějakýma těma nákupama nebo vlastně s těma investicema, které vydělají České republice asi 17 miliard a že ten slovenský prezident Kiska se vrátil zase s poblitým letadlem z Mexika, jestli mi to teda brácha řekl správně, no a že právě ten Drahoš říkal, jak je to jeho vzor a hrdina a tak dále. Je fakt velice smutné tenhle ten střed s tou realitou, protože co se právě děje, tak se děje to, že lidé žijí opravdu ve falešné iluzi. Není to jenom falešná iluze tedy svobodného projevu nebo bezpečí nebo nějaké ekonomické stability, jo, což tady žijeme neustále v iluzi toho, že takovéhle věci opravdu existují tady u nás. Myslím si, že to bezpečí je ještě velice dobré, ale bohužel to musíme hodnotit podle ostatních států. A když by vůbec ty lidé se o to starali, tak bychom vůbec nemuseli hodnotit, kde je bezpečněji. Všude po celé Evropě by bylo stejně bezpečně, ale bohužel nyní musíme si říkat, a tady je lépe, protože tamhle jsou, já nevím, tamhle prostě na Silvestra pobodají 4 lidi, tamhle 3, tamhle někdo zapálí auto, tamhle někdo znásilní ženskou, ale u nás se to neděje, takže v pohodě. Úplně v ideálním světě by se stalo to, že bychom vůbec neřešili, kde koho pobodali. Ale bohužel to už zase tihleti idioti, já je budu nazývat idioty, už zkrátka nevidí. No a k čemu jsem se chtěl dostat? Teď jsem úplně zapomněl v té iluzi, ano. Vidíte, úplně jsem ztratil niť. Jsem mluvil o těch iluzích, že vlastně... úplně jsem zapomněl, co jsem chtěl říct, ale to vůbec nevadí. Budeme zkrátka pokračovat v tom tématu, protože je fakt smutné, jak se teďkon s poslední dobou opravdu setkávám s lidmi, kteří mě opravdu velice uráží, nadávají mi, říkají mi, že prostě nic z toho není a opravdu se brání, co to jde. A teď vlastně se hodně mluví v těch různých duchovních kruzích, že má přijít nějaká čistka, dá se říct. No a tito lidé, kteří opravdu nepřijímají jakékoliv věci jiné než jejich
nějaký subjektivní pohled, který je samozřejmě nejvíce ovlivněný. Jde o to, že ti lidé, kteří tvrdí, že nejsou ovlivněný a že my jsme blázni, kteří jsou ovlivněný konspiracemi, jsou samozřejmě ovlivněný sdělovacími prostředky a vzděláním ve škole, protože vlastně to poslední, co bych chtěl na post prezidenta, je člověk, který má za svým jménem a před svým jménem 4 tituly. Tak to je prostě přesně ten člověk, který je odkojený systémem natolik, že nedokáže mít vůbec vlastní názor, což samozřejmě Jiří Drahoš dokázal v mnoha debatách, kdy se tady z něj stal pan Nevím. A vlastně i tím, jak si protiřečil v různých situacích, rozhovorech, což samozřejmě dělá i náš premiér Babiš. A ježišmarja, teď jsem to řekl poprvý nahlas a je mi z toho úplně zle. Vlastně, no jo, to je strašný. Je to fakt pravda. No, já vím, že třeba Zeman s ním peče, že jo, to samozřejmě je všechno, ale je to zkrátka pořád člověk, jak jsem říkal, který se sice snaží neustále udržet v té Evropské unii, opravdu jí věří, ale zase na druhou stranu chce v ní zůstat, ale ne vlastně za cenu toho, že budeme přijímat nějaké kvóty nebo tak. To samozřejmě taky není úplně ideální, ale opravdu by mě zajímalo, kdyby jsme teoreticky ve všech státech v Evropě, kdyby jsme udělali referendum, opravdu úplně všechny státy Evropské unie, tak schválně, který stát by tam zůstal. Opravdu by mi to velice zajímalo. Nevím, jestli Němci, nad tím já přemýšlím nejvíc, protože tam se toho de facto nejvíc děje a jde o to, jestli jsou taky takový zmanipulovaní, protože přece jenom si znovu zvolili tu babiznu, ježibabu, a vlastně ty věci, to samé v Francii, že jo, s Macronem. Ale teď jde o to, jestli to bylo opravdu skutečné, ty volby, jestli nebyly nějakým způsobem zmanipulovaný. Takže já jsem dneska přemýšlel hodně nad současným stavem společnosti, světa, a jo, chtěl jsem říct, ano, už si pamatuju, co jsem chtěl říct o té iluzi, a to je, že právě žijeme v té iluzi, kdy vlastně funguje to pravidlo, kdy lidé přitahují stejné lidi. Ať už to budeme brát v rámci duchovního, na co třeba někdo nevěří, tak to budeme brát v rámci i psychologického, tak je jasné, že člověk vnímá lépe pozitivněji lidé, kteří jsou mu podobní. A my zase v duchovnu říkáme, že ty stejné vibrace přitahují stejné vibrace. Takže pak se stává to, že my zkrátka říkáme, že svět se zlepšuje, že přibývá lidí, kteří jsou takový a prostě všechno jde k lepšímu. A já prostě, slyšel jsem to snad od každého, já neznám nikoho v mém okolí, kdo by vol Babiše, že jo. A samozřejmě je to tak, protože se zdržujeme v okolí lidí, kteří zkrátka mají stejné názory, stejný pohled na svět, takže nevolí Babiše, nebo prostě chtějí volit, já nevím, toho Zemana, nebo SPD, nebo prostě tak. A pak si teda myslíme, že vlastně celý ten svět je lepší, že přibývá lidí, kteří volí toto a přibývá lidí, kteří věří tomuhle, kteří uznávají tohle, kteří nenávidí tohle a tak dále. Ale pak si uvědomíme, že vlastně je to sice fajn, že těch lidí kolem nás je 100, ale za těmi 100 lidmi je dalších 9,9 milionů lidí, kteří jsou vlastně jiní, kteří prostě už s váma jakoby nesouhlasí. Takže taky někdo může říct, jo, já znám lidi, kteří poslouchají Svobodný vysílač, jo, je to prostě lepší a lepší, samozřejmě se to zvedá, to číslo těch posluchačů, ale pořád si musíme uvědomit, že je zde tolik milionů lidí, kteří vůbec Svobodný vysílač neznají, nebo někteří ho znají, ale nechtějí ho poslouchat, myslí si, že jsme dezinformátoři a tak dále, opět slepí a hluší lidé, kteří nedokážou ani přemýšlet o čemkoliv, co by mohlo jakýmkoliv způsobem změnit jejich vnímání reality. A tak tedy je to pak veliká škoda, protože lidé pak žijí v iluzi toho, že se věci opravdu zlepšují. A
Já teda mám taky spoustu kamarádů, kteří mají stejné názory, ale pak jsem jakoby v kontaktu s tou realitou, kdy, kdybyste si to představili tak, že třeba máte kamarády, který poslouchají Svobodný vysílač, který ví, že Soros tamhle ovládá svět skrz ty neziskovky a takhle další věci, když to víte. Takže pak zkuste jít třeba do nějakého obchodu, tam si stoupnout na židli a zařvat a zeptat se třeba všech kolem jdoucích, co si oni myslí. A můžu vám garantovat, že 3/4 z nich prostě na vás bude chtít zavolat policii, že jste nějaký blázen, který mluví o nějakých věcech, který tady prostě roznáší Kreml. A pak bude nějakých 10% lidí, ten zbytek samozřejmě odejde, a pak bude nějakých 10% lidí, kteří třeba si řeknou, že máte pravdu, ale radši budou sticha, protože jinak by je ta většina ušlapala, že jo. Protože by neustáli tu kritiku, protože to, co vám musím říct, že opravdu někdy je to velice náročné číst tu kritiku. Číst kritiku. Pokud někdo napíše, máš prostě videa, já bych třeba tam dal víc informací, dal bych tam zdroje a blablabla, tak to samozřejmě chápu, je to nějaká věcná, konstruktivní kritika, ale pak píšou lidi jako, ty seš úplnej debil, nebo měl bys si začít brát zase prášky a věříš jenom konspiracím a přitom seš zmanipulovaný idiot a prostě seš debil, to už jsem říkal. No, takže když jsem třeba napsal na Facebook takový podpůrný článek na Miloše Zemana, tak mi tam k tomu napsali, jestli jsem debil nebo co, a přitom to byli zastánci byli to zastánci Miloše Zemana, takže ti to lidé vůbec nečetli. Já to tady můžu přečíst. Já jsem tady udělal fotku, kde vlastně je vidět Barack Obama z roku 2009 a z roku 2016. Je to tedy 7 let od sebe a přitom zestál tak o 20. A já jsem k tomu napsal. Spousta lidí říká, že Zeman sešel. Ano, je to pravda, jeho prezidentství mu naložilo, ale také spousta lidí říká, že chlastá, je to nula, vožrala, hulvát a tedy. Ale chci vás jen upozornit, že nikdo nevíme, jaký tlak je vyvíjen na hlavu státu a hlavně kolik temné negativní energie je na něj posíláno. Neříkám, že nepije, určitě se rozchlastal, ale to nemá tolik za následek toho, že tolik sešel. Stres, náročnost, neustále energetické útoky zlých lidí si vybere svoji daň. Zde je obrázek, jak vypadal bývalý americký prezident Barack Obama, člověk, který běhal, hrál tenis, posiloval a jedl zdravě, nepil. Tak čím to asi bude? Já volím Miloše Zemana, protože věřím, že bez něj by tento stát byl v prdeli totálně. A nechci tu rozjíždět žádné debaty, každý máme svůj názor a není třeba ho omlacovat o hlavu. A tady mi napsal jeden, to myslíš jako vážně o ty iluminace, tak to asi můžeš dosvědčit, doložit nějaký důkaz, anebo si jen debil. Pak tady někdo napsal, takže chcete Zemanovi naložit ještě víc, jo. Všichni stárneme, ale někdo u toho ještě blbne a takovýhle, ale pak samozřejmě lidi nějaký pozitivní komentáře tam byli. Tak jsem jim napsal, ať čtou, mám hlasové. A je to tak, protože lidi nečtou a začnou hned kritizovat. A já jsem kdysi slyšel taky takovou zajímavou větičku, že kritika je pouze nepochopení souvislostí. A je to skutečně tak. Já nikdy bych nedokázal, nebo nenapadá mě jediná kritika, která by nesouvisela s nepochopením souvislostí. Prostě lidé ničemu nerozumí a potom. Jo. Řvou mi tady za okny karavanu nějaký parchanti mladý. Jeden si dokonce sundal i tričko, nevím proč. Asi šel z posilovny. Takže asi tak. Co se týče té kritiky, tak tam je to opravdu škoda, protože většinou si i lidé třeba přečtou jenom nadpis nějakého článku a hned tomu píšou nějaký moudra. No a možná, že i tady jsem vlastně na začátku se trošku rozepisoval o tom, že Zeman tedy pije alkohol, což je samozřejmě pravda. A
Na to je na to je samozřejmě taky krásná odpověď, že vlastně náš, zatím se to tak říká, ale věřím, že to tak moc není, že náš nejoblíbenější prezident Václav Havel pil ještě víc, mnohem víc, než Miloš Zeman. A nikomu to nevadilo. Samozřejmě ten alkoholismus je tedy, to už snad ví každý, to bylo jako doložitelné. Ta jeho pedofilie už tolik ne, ale je to pořád věc, které to 100% věřím. A nedivil bych se tomu. Ale to už je jedno. Zkrátka nechme mrtví mrtvými, ale jde o to, že prostě ta kampaň, která je vůči našemu současnému a doufám, že i budoucímu dalšímu prezidentovi Zemanovi, je opravdu jako mazec. To, co oni dokážou udělat, to se vždycky divím. No, každopádně je to fakt síla a docela mě ten současný stav toho světa nepříjemně jako překvapuje každým dnem. Ať už tedy těmi lidmi, co mi píšou, samozřejmě chápu jejich pohled, chápu jejich stanovisko, chápu, že zkrátka ten svět je pro ně úplně jiný. Neříkám, že ve všem třeba, co tady zazní na Svobodném vysílači, máme 100% pravdu, ale neustále hledáme, ověřujeme, máme nějaké argumenty, ale tady právě na těch různých článcích se všechno odkazuje pouze na státní oficiální zdroje a tady já stále nechápu, proč tolik lidí věří těm oficiálním zdrojům. Co vlastně je k tomu vede, proč vlastně věří těm věcem a proč se tím tak ohánějí ti lidé, protože já tady prostě 4 roky dělám rozbory různých věcí, rozebírám rozhovory lidí, kde prostě píšou, kde prostě x desítek celebrit řeklo, že se upsali duši ďáblu. Pak prostě vlády vydávají oficiální dokumenty o geoinženýrství, o chemtrails, že prostě práškujou, CIA to tam někde říká v tiskovce. A přesto mi lidé prostě agresivně napíšou a tím dám nějaký důkaz, že jeden mi napsal, že ukaž mi člověka, který někdy upsal duši ďáblu a ukaž na někoho, kdo někdy řekl, že ilumináti existujou, jo, prostě. A ti lidé jsou opravdu tak slepí, jo. Já neříkám, že ze všech věcí, co říkám, tak jsem taky v něčem třeba slepej. Jo, taky prostě jsou věci, kterým jsem uvěřil a není to pravda. Ale mám možnost o těch věcech přemýšlet, o těch věcech měnit názor, měnit prostě pohledy, protože já jsem třeba například s tím Michaelem Jacksonem, když jsem mluvil o tom, že je pedofil, já tomu také uvěřil. Taky jsem si z něj dělal srandu, než jsem zjistil, jak to skutečně bylo. A taky jsem byl dost silný na to, abych změnil názor, abych uznal, že jsem se mýlil, nebo že jsem neměl pravdu. I tady, když mi někdo napíše třeba, když jsem propagoval jednu stránku z takových spíš osobních důvodů, a pak mi někdo napsal, že to je prostě podvrh, tak jsem to taky stáhnul, omluvil jsem se lidem. Jo, prostě ta přizpůsobivost těch lidí dokázat uznat tu pravdu, opravdu nebýt otrokem toho ega a přiznat si, že jsme se mýlili, to by se mělo spousta lidí naučit. No a prostě někdo bude opravdu zarytě volit zločince, kteří mají fotku, jak stojí vedle Merkelový a prostě kteří otevřeně říkají, že chtějí zničit náš stát a ti lidé se budou cítit jako hrdinové, protože dostanou z čela, z hlavy státu prostě někoho, kdo pije alkohol a občas někde upadne, tak prostě musí jít pryč, protože takový člověk nám nepřinese nic jiného než bezpečí a investice z jiných států než z USA, ze který pochází,
jenom samý zločinecký organizace a zákony, prostě. Jo, ty lidé jsou hrdinové. Aspoň se tak cítí jako hrdinové. Zkrátka, pomůžou lidem, protože, jak psali novinky, Zemana volí jenom lidé s nízkou inteligencí a je to dokázaný, protože vlastně Zeman vyhrál všude jenom ta Praha. Ta Praha, kde jsou nejchytřejší a nejvzdělanější lidé, kteří ví, o čem je život, protože žijou v Praze, tak ti budou určovat, jak náš stát bude vypadat. Prostě tohle se bude dít a lidé se budou plácat po ramenou, jak zachránili Českou republiku. Ale díky bohu jsme tady my, lidé, kteří se snaží změnit svět k lepšímu, ale mají kolem toho dost informací o tom, aby věděli, co to lepší je. Tak jsme tady zpátky, milí posluchači, a jak jsem vám slíbil, tak už tady vítám mého dnešního hosta a kamaráda Míru Šmita. Ahoj, zdravím posluchače, Rádia Svobodný vysílač. Tak, my jsme se rozhodli, že budeme dneska vysílat už dávno a jsem rád, že jsme to mohli splnit. No a to téma bych nechal stejný a to je tedy současný stav světa a věci kolem voleb toho prezidenta, jak jsem vlastně o tom mluvil v první 15:45. A mně tady přišel e-mail od posluchačky, takže bych ho rád přečetl. Dobrý den, Ondro. Mám na dění kolem nás podobný názor. Lidé jako takoví jsou předmětem mého zájmu celý život. Nejen tím, že jsem na tomto světě už docela dost dlouho, ale i díky mé profesi psychologa. Už jsem vám i Avě psala několikrát a vždy mám s vámi oběma dosti shodný názor. Myslím tím ne na politiku, ale stejně tak i na záležitosti duchovně ezoterické. Ti nejbližší lidé kolem mě jsou bohužel politicky docela negramotní a také většinou nezajímá dění kolem nás z jakéhosi vyššího pohledu. I já jim nejspíš připadám jako někdo, kdo věří blbostem. Přitom ani neví, čemu věřím, protože se s nima o těchto věcech nedá hovořit, jednak nechtějí a jednak by to ani z důvodu jejich neinformovanosti nešlo. O mě si jistě také myslí, že jsem určitě mimo. Je to myslím, ale jejich problém, který jim ještě nedošel. Mějte se moc pěkně, zdravím, posluchačka Jana. Tak já jsem tady jenom, abych tě jako uvedl na pravou míru, o čem jsem tady vlastně mluvil, tak to je o tom, že vlastně lidi řeší věci vlastně jenom z toho základního prostě pohledu, který jim nastíní velice neobjektivní média, ale už ty věci nevidí z toho širšího pohledu, z toho takového, protože čím více dostaneš vlastně k informacím, tak tím víc vlastně vnímáš, o čem to všechno je a dokážeš vidět ty věci v tom zákulisí. A potom jsou lidi, kteří to zkrátka takhle nevidí a než aby se jim ta jejich realita ohrozila, tak začnou kopat kolem sebe, začnou se bránit a začnou prostě říkat neskutečné bludy. Takže moje první otázka na tebe je teda tvoje vhledy do současné volby prezidenta. Současná volba prezidenta. Já beru tuhle tu volbu jak takovou, jaká je. Prostě v téhle republice není alternativa. Ať se mi líbí Zeman nebo nelíbí Zeman, mě je to celkem, jako já to neřeším, jako jo, jak se chová nebo tyhle ty věci, protože to moc neschleduju, ale vůči němu tu prostě není alternativa. A docela jsem rád, že aspoň někdo nebo většina lidí si to uvědomuje a že mu dávají ten hlas. Jo, že prostě, že patrně se stane skutečně zase prezidentem. Ale je to taková výzva spíš do budoucna, protože i když toho Zemana zvolí jako prezidenta, tak já jsem zvědavý, kdo to bude příště. Protože my tu žádného člověka, prostě, který by přišel za něj, nemáme. Tenhle ten stát nemá vedoucí osobnosti. My tady máme šašky, my tady máme nějaký exhibicionisty, kteří se producírují na Nově a vykřikují tam nějaký hesla líbivý o tom, jak jsou solidární a já nevím, co všechno, s kým všim jsou solidární. Ale my tu nemáme osobnost, která by tenhle ten stát byla schopna vést. I když nesnáším Merkel, je to prostě pro mě naprostá nula, ale
i ona je vůči všem lidem, který tady prostě v celé té republice vidím, jakoby, že se snaží něco dosáhnout té politice, tak i ona je osobnost vůči ní. Jo. Mm-hmm. My tady toho člověka prostě nemáme. Nemáme. Jako je jediný, kdo tady připadá ještě jakž takž v úvahu, je právě ten Zeman, ale ten je už jako docela za Zenitem. Odejde a pak co? Hmm. Nevím. Nebudu si představit, co nastane potom. Prostě to je, jakoby, to je těch, já nevím kolik let, tak to je prostě představa temného období, který nastane, protože jestli se tam dostane některý z těch kandidátů, který se tam cpou teď, těch kandidátů, tak to je jedna horší osoba než druhá. Hmm. No, tam je právě tady v tom druhém kole, tak vlastně teď mají média vlastně 14 dní na to, aby zmanipulovali co nejvíc lidí, protože ty si čteš hodně články, tak vlastně jestli by si třeba mohl si spočítat, kolik článků si četl o tom, že by Zeman mohl vyhrát a kolik článků si četl o tom, že by mohl Drahoš vyhrát. No jasně, to teďka jsem otevřel, já tady mám to právě dnes, tam je ten soubor těch deníků českých, to když otevřeš, tak jenom ty názvy stačí číst, nemusíš číst články vůbec, jako jo, to vidíš prostě, že já nevím přesně ty procenta, kolik měl Drahoš a kolik měl Zeman. Jsi 26 Drahoš a Zeman 38 asi tak nějak. No, ale prostě všichni to vidí jasně, prostě Zeman prohraje, Drahoš mu to nadá, jako jo. Bez ohledu vůbec je nezajímají ty procenta, vůbec, jako kdyby tam žádný procenta nebyly. Prostě oni ví, že zvítězí Drahoš, tečka, hotovo, konec. A prostě to valí lidem do hlavy, prostě to je klasická manipulace, přesvědčování a tak dále, všichni víme, jak to chodíš, jo. Vidíš... ty články na internetu, Zemana volí důchodci a já nevím, co všechno. No ano, a ještě lidi s nízkým IQ, nezapomínej. Jo, lidi s nízkým IQ, volí ho důchodci, ten největší odpad společnosti, prostě, což znamená, že většina národa jsou důchodci a lidi senilní a já nevím, co všechno. Takže jo, prostě jo, to je přesně to, co oni umí. Já ty média nesnáším, prostě to je něco, to je taková pračka špíny, tak neskutečná pračka špíny. Ty lidi jsou tak ubohí, kteří to tam vedou, kteří píšou ty články. To je opravdu prostě škoda slov. Jako já nevím, proč bych... já se to nesnažím už ani moc číst, protože já vím, co v těch článcích je. Lež, samá lež. No a to je jako když na sebe vyleješ kýbl sraček. Jako. I to je, myslím si, ještě pořád lepší, než si přečíst článek od nějakých těch našich vrcholných pisálků, který prostě, ty si prostě do huby nevidí. Jako, jo. A ta manipulace prostě je pro mě naprostá samozřejmost. Nevím. Mm-hmm. Ale když si... No, povídej. Ne, povídej. A když si dávno... tak jsem se hodně o politiku zajímal a pak jsem se dal do těch, nebo pustil jsem se stejně jako ty dál po těch stopách, kam skutečně vedou ty nitky moci a stejně jako ty, tak moc dobře už vím, že vládnoucích těch skutečně vládnoucích špiček na planetě je několik. A to ostatní, všechno, co je od té pyramidy, od toho vrcholu té pyramidy, co je dolů směrem, je statistická položka. Mm-hmm. A tyhle ty na tom vrcholu jí můžou kdykoliv škrtnout. Kohokoliv z nás můžou prostě vyškrtnout. Mm-hmm. A mně se líbí tyhle ty lidi, kteří prostě se rozhodli, že budou kopat za jejich tým, protože oni si myslí, že už tím, že tady chodí a hlásají tyhle ty bludy, které prostě jsou úplně asociální, jsou proti lidem, proti národu, tak oni si myslí, že se stávají součástí tyhle ty jakoby agendy, tady v nejvyšší moci, nebo já nevím, co si o sobě vlastně vůbec myslí. Jenomže oni jsou součást toho stáda úplně stejně jako všichni ostatní. A viděli jsme to na Ukrajině, viděli jsme všechny ty sametové revoluce, kdy prostě ten, kdo s nima kope do poslední, jakoby s kým, kdo se s nima fotí, že jo, a já nevím, co všechno, tak nakonec ho prostě nechají popravit jako toho nejsprostšího. Takže nevím, o co těm lidem jde, oni si neuvědomují, na které straně stojí. Jo. Oni si myslí, že když já jsem novinář nebo já mám prostě funkci tadyhle, takže oni už nejsou to stádo. To ať se proberou, jako pořád jsou jenom statistická položka a měli by se naopak s těma lidma dole spojit, aby je nikdo nemohl vyškrtnout. Mm-hmm. To rozumím.
Jo, a my se na ten svět díváme úplně tím nejscestnějším možným způsobem, že nám je dáno nějakým způsobem o něčem rozhodovat, ale my nerozhodujeme vůbec o ničem. Pokud se nespojíme a pokud to těm lidem nedojde, pokud nezačnou přemýšlet o těchto věcech, ale skutečně tak, jak fungují, což znamená, že moc má ten, kdo má peníze, kdo má v rukou prostředky, což znamená, já nevím, nějaký suroviny a tak dále, že to jsou ty nejmocnější lidi na téhle planetě, tak do té doby, dokud si neuvědomí, že tam odsud přichází moc a že ty naši politici, že to jsou prostě loutky, kterýma oni manipulují, tahají s nima na drátka a že my můžeme udělat to, že tam dostaneme ty politiky, který těch drátků jakoby odstříhnou co nejvíc, jako to dělá třeba Země. Jo. A to je jediná cesta, jak my si můžeme jakoby polepšit v tomhletom světě. Když si zvolíme loutku, jako já ne, nebudu jmenovat prostě ty, co jsou tam ty protikandidáti na Drahoš a spol, tak když si zvolíme tohle, tak samozřejmě těch nitek, které nás ovládají, zase přibude mnohem, mnohem víc. Protože tady najednou budeme mít utečence, budeme tady mít příval prostě migrantů a já nevím, co všechno. A čeká nás daleko horší budoucnost, než když aspoň trošku si najdeme v sobě jakoby sílu zdorovat, jo. Mm-hmm. No. Jo, mě tady napsal posluchač, máte pravdu, že lidé většinou bezmyšlenkově přejímají mainstreamové názory a nesnaží se vůbec o to, aby poznali problém věcí z více stran, a to tím více překvapuje u takzvaných vzdělaných lidech a vypadá to, že ani oni nemají zájem o objektivní pravdu, spíše se snaží uspokojit své egotituly a tedy. Je to vcelku duchovní marazmus, posluchač Honza. No, to je právě to, že vlastně lidé, jakmile má někdo ty tituly, tak už je rovnou pro ně prostě Bůh nebo člověk, který je vlastně oznámkovaný nebo který je schválený systémem jako někdo, kdo ví, jak to chodí a který ví ty věci. Ale právě to, že si ty lidi neuvědomují, že to jsou ti nejzmanipulovanější lidé, tak tam už je právě ten průšvih. Proto třeba ten Drahoš, já nevím, jestli je to zona ten Drahoš, který má vlastně asi těch šest různých písmenek před a za jménem a to je prostě pro mě záruka maximální nekvality, nebo prostě no, takhle. No ono, já nevím, jak bych to vysvětlil, jak je to s tím vzděláním, jako, co se týče těch vysokoškolsky vzdělaných lidí. My jako obecně se předpokládá, že tyhle lidi že budou největší rozhled, jo? No. Nebo že budou jakoby nejlíp analyzovat ty informace z toho prostředí, ve kterém žijou. Bohužel právě je to úplně naopak. Úplně, ale úplně stoprocentně naopak, protože oni v průběhu, to je, já nevím, představte si, že když člověk projde, nebo že některé informace v našem myšlení fungují jako závora. A když už tam jednou tu někdo závodu dá a spustí, tak my se přes ní neumíme dostat. A když jdeme z té školy od toho základního vzdělání a postupně postupujeme stále dál, tak čím díl strávíme v té škole, tím víc těch závor nám tam někdo naskládá do toho myšlení. Což znamená, oni nejsou schopni myslet objektivně. Oni prostě se dostanou k té závoře a řeknou, a takhle to musí být a tečka, hotovo. Jo? Protože přesto vlak nejede. A ty míň vzdělaný lidi, tak mají naopak prostor na to přemýšlení, na to uvažování, protože oni nejsou těma názorama tolik omezený. Mm-hmm. Oni nemají v hlavě nacpáno tolik pouček a tolik já nevím čeho, aby se omezovali v tom svém názoru. Když to tyhle ty vzdělaný lidi, ty neustále zohledňují nějaký hlediska, nějaký kritéria, jako já, společnost, co by tomu kdo řekl, kdybych já řekl tohle, a co by tohle ten tomu řekl, a když já musím táhnout tohle s těma, a já nevím co všechno, takže to jsou právě ty lidi, kteří jsou nejméně ze všech objektivní. Mm-hmm. Od obyčejného člověka se toho člověk dozví víc těch názorů, než od těho vysokoškolsky dělaného. Ale to je známá pravda. A nemusí se to nikomu líbit, prostě to tak je. Mm-hmm. To vzdělání v současnosti prostě není na takovej úrovni,
aby když člověk absolvuje tu vysokou školu a když už absolvuje, já nevím kde co, tak aby došlo k tomu, že začne samovolně expandovat. Na konci těchto všech vzdělávacích procesů, tak se to myšlení chová jako uzavřený, je jakoby finální produkt. Jo. Mm-hmm. Místo toho, aby došlo k tomu následnímu, k té expanzi, k tomu rozvoji, tak vlastně k ničemu nedojde. Jo, to myšlení vlastně jakoby je definitivně ukončený, je po něm. Plus finito, že jo. Takže ta cesta k tomu, než my pochopíme, jak ten náš lidský mozek opravdu funguje a co se s ním, jak se s ním musí zacházet, ještě daleka, strašně dlouhá. Jo? To není otázka jednoho století, to možná potrvá ještě 200 let, 300 let, než se dostaneme na takovou úroveň. Ale chce to si o tom něco jakoby dozvědět, zjistit si o těchto těch věcech něco víc a nepodléhat tolik té masáži, té mediální, skutečně jít po stopách toho svého vlastního poznání, ne po stopách toho, co si někdo myslí, nebo co se nám snaží někdo namluvit. Jo, protože vlastně člověk, který jako de facto projde tím největším a nejlepším školícím střediskem, tak vlastně už všechno ví a nemá vůbec jakoby nutkání nějak kriticky přemýšlet, že jo. A vlastně jediný, co tyhle ty lidé z mýho pohledu dělají, je, že sedí a vlastně jakoby odmítají jakýkoliv jiný názory. Nepřináší de facto žádný nový názory, protože jenom opakují ty zažité, naučené a jenom vlastně říkají, že tohle není pravda, že tohle jsou dezinformace. Já jsem jenom chtěl říct takovou jednu zajímavou věc. Nechci vůbec o tom víc jako mluvit, protože je to spíš taková jako soukromá věc, ale měli jsme takovej problém s médií a s tím, že vlastně Rada pro rozhlasový a televizní vysílání zkrátka měli nějaký řeči na naše projekty, které máme doma osobně, a napsali tam vlastně zprávu k tomu a použili tam výraz, že lidé, kteří chodí na tyhle ty média, očekávají regulační ochranu. A já jsem si říkal, takže dřív to byla cenzura, ale dneska se tomu říká regulační ochrana. Jo? A říkám si, jako, že spousta lidí, kteří neustále nadávají na to, jak to za toho minulého režimu bylo takový, jo, že prostě třeba umělci se měli dobře a že podporovali systém a takovýhle, tak vlastně když se podíváme na ty zprávy dneska a na tyhle ty řeči ve stylu regulační ochrana, jo, tak vlastně zjistíme, že se zas tak nic moc nezměnilo a že opět zase žijeme jenom v iluzi toho, že se něco změnilo. A ty lidi se za ten systém budou prát do poslední chvíle, ale přitom je to úplně to samý prostě. Úplně. Jenom trošku jiný. Takže lidi chodí na alternativní média kvůli tomu, aby tam byla aby to nebyly alternativní média. Aby tam byla stejná regulační ochrana jako v televizi, a k tomu vlastně poslali seznam všech věcí, které nemůžeme říkat, a ceník pokut za to. Takže jo, tak to oni už na to mají i pokuty. No jasně, to jako by za hanobení rasy, za jako, že někoho uvedeš v diskomfort, nebo že prostě, já nevím, v někom vyvoláš nějaký nesprávné emoce, nebo když někoho urazíš, tak za to jsou všechno sazby pokutový, no. Ty broďo, no jako takhle, samozřejmě docela chápu, že když někoho si vezmu do huby, tak za to budou nějaký sankce. I z mýho pohledu se dá očekávat, že když už teda bych třeba chtěl někoho, jo, nějak drze pomlouvat, takže bych s ním měl být přímo konfrontovaný, že? Uh-huh. Aby se ten člověk mohl minimálně hájit. No, že? Jasně. Takový to plivání spoza rohu, za zády pěkně, tak to je takový, a je to nečestný, hodně nečestný, jo. Uh-huh. Ale zase na druhou stranu si nedovedu představit, jak třeba takový Babič nebo někdo jde suverénně na Kluše a bude vysílat na svobodný vysílači. Bych chtěl prostě zažít. Jako. No, to bychom taky chtěli zažít, ale jak jsme říkali, spoustu lidí jsme sem zvali a oni to pozvání prostě nepřijali. Jo, takže
pak jakoby řeknou, že já nevím, že říkáme jenom jednu věc, že bereme věci jenom z jedné strany, ale co máme dělat, když ty lidé z té druhé strany to pozvání nepřijmou, že jo? Oni nemůžou. To je velmi jednoduchý, protože oni přijmou pozvání do pořadu, jako je, já nevím, Partie, nebo já nevím, Otázky Václava Moravce, kdy před daleko před vysíláním dostanou soubor otázek, na které budou dotazovány, a předběžný výpis toho, jak mají odpovídat. Přesně tak. Co by v té pořadu mělo být obsažený. Jo, což znamená, na co mají upozornit a já nevím, co všechno, čeho se mají držet. A tak ty přímý otázky a diskuze o čemkoliv, co tě momentálně napadne, to oni vůbec, ale to vidíš v té diskuzi, když oni prostě sedí někde v nějaké, a přijde tam nějaký narušitel a začne klást nepohodlné otázky, tak oni pořád papouškují dokola tu jednu a tu samou odpověď. Pořád odpovídají jednu. Furt dokola, protože oni prostě neumí odpovědět na nic, na co nebyli dopředu připravení, na co nebyli proškolení a já nevím, což to, oni neznají takovýhle způsob, jo. A proto oni nemůžou jít do nějakého alternativního média, prostě, protože tam by pohořeli, jo. A protože prostě, tam nemají regulační ochranu, no. No, tam by najednou prostě lidi zjistili, že jsou to skutečně idioti, kteří nemají vůbec o ničem přehled, který k ničemu nerozumí, jo. A oni prostě opravdu potřebují mít ten čas na tu přípravu, což znamená, že jim odešle někdo nějaký soubor otázek, který to a tak dále. Všichni víme, jak to funguje tady v těch médiích. Jo. Pokud to někdo nedostane, pokud, jo, tak je to člověk, kterýho oni se chtějí jakoby chystají odstřelit. Jo. A to znamená zesměšnit ve vysílání anebo něco podobného. Jo. Tady mi přišel ještě e-mail od posluchačky Jany. Ti mi nejbližší, kteří se spokojí převážně jen s informacemi z televize, mají stejně jako já nějaký ten titul a i přesto, že mají obecně inteligenci velmi dobrou, tak jsou bohužel jen jednostranně ovlivňovaní těmi mocnými médii a to pak si jejich názorem udělá to své. No, je to tak. To je přesně to, co to je, jako, ono se to těžko vysvětluje, protože tady se bavíme o myšlení. A popisovat, jak funguje lidský mozek, je hrozně složitá záležitost, protože se bavíme o abstraktních jevech, o věcech, které se jsou těžko uchopitelné. Skutečně se člověk o to musí zajímat dlouhodobě, ale můžeme si to třeba představit, já nevím, například u lesa, což znamená třeba máš tady nějaký les, nějaký území zarostlý stromama a já, my dva, tak neustále říkáme lidem, hele, tady v tom lese je určitý procento stromů, které jsou silně poškozený. A když přijde vichřice, tak se navalí na ty zdravý stromy a celý to spadne. A ta protější strana říká, tady v tom lese nic zkaženého není. Ten je úplně zdravý, ten vydrží úplně všechno. A my pořád chodíme a říkáme, dobře, ale ten les není zdravý. Podívejte se okolo sebe, tady jsou prostě, vidíte to, tady my vám to ukážeme, pojďte se s náma podívat, kde jsou ty poškozené stromy. A oni řeknou, my nikam nejdeme, ten les je zdravý. My se na to dívat nemusíme. Jo? A to je pořád začarovaný kruh, kdy pořád meleme. Ale ten největší problém je v tom, toho lesa je, že aby ten člověk porozuměl, tak ty zkažený stromy musí najít sám. Ne, že ho tam někdo dovede a že mu je bude ukazovat, ale on k ním musí dojít sám. Aby tomu porozuměl, aby to pochopil, tak musí v té své hlavě ty chyby objevit. Kde nějaký problém jako v té jeho úvaze, kde je jaká chyba, kde je nějaký nedostatek. To je to, co děláme každý den, že neustále přehodnocujeme svoje názory, přemýšlíme o různých věcech, pořád něco prostě čteme a filozofujeme, ale tohle to spousta lidí nedělá. A vycházejí z toho, že to, co v té hlavě mají, je definitivně správný. Jo? Což znamená, když mám já takovýhle názor, tak ten názor je nutně správný, já ho měnit nebudu, tečka, hotovo. Jo? My jsme přístupní, jakoby hodně přístupní, když nás někdo přesvědčí, když řekne, hele, ale to je blbost tohleto, tak ten názor změníme. Ale tyhle lidi ne. Mm-hmm. A v tom je obrovský problém. Mm-hmm.
To já jsem tady taky vlastně říkal předtím, no, že jsem taky kolikrát se mýlil a prostě jsem si uznal, že jsem neměl pravdu nebo tak, ale vlastně ty lidi jenom sedí a vlastně jakoby odmítají ty věci, ale pak ještě jako třešničku na dortu vlastně mě tady přišel taková otázka, jak jsem se tady začet, pardon, tak vlastně kdo se bojí těch odpovědí vlastně? Jsou to spíše ti lidé, kteří jsou celý život přesvědčováni, že něco nějak je, ale když by pak museli zjistit, že to je jinak, tak by se z toho zbláznili. Mně tady přišel dotaz na Skypeu, tak ho tady přečtu. Dobrý den, mám otázky. Kdo má taky velký strach, kdo zastrašuje lidi pokutami, kdo se podepisuje pod zákony, který mají lidi dodržiavat? Co je to za skupinu nepřizpůsobivých bytostí? Proč s námi odmítají diskutovat a řešit momentální situaci? Děkujeme, Jana. No, to je právě ten systém, který sám sebe korunoval jako toho hlavního, který vlastně bude určovat, jak svět funguje. Ale právě i tenhle ten systém vlastně potřebuje podporu těch lidí. A proto vždycky už tady hodně na svobodný vysílači říkáme, že ty volby zkrátka málo kdy něco změní, nebo dokáží změnit věci, ale na úplně té nejnižší úrovni, která není vůbec v rámci celosvětového dění vůbec jako důležitá. A vždycky je to důležité na nás, na lidech, jak vlastně s tím systémem nakládáme, jak moc s ním souhlasíme, jak moc ho podporujeme a tak dále. A ti lidé, kteří mi dokážou na Facebooku napsat, že souhlasí s tím s Drahošem, že referendum je špatná věc, že lidi by si neměli rozhodovat sami o svém státu, tak to jsou přesně ty lidi, který ať už vědomě či nevědomě způsobují to, že ten svět je v takovém hnoji, v jakým je. Tak, teď předávám slovo tobě. No, já o tom přemýšlím, jako jo. Já nevím, prostě já nevím už hrozně dlouho prostě. Začínám hrozně pochybovat o tom, že ta práce nebo ta snaha někoho přesvědčit, že to má vůbec nějaký smysl, protože ten protitlak, ta síla té druhé strany je obrovská. Bohužel my na tom nejsme tak, že jako je to například v případě migrační vlny, spousta lidí si říká, kdo asi tak za to může. Já, protože to dlouhodobě sleduju, ty trendy, tak vím, co za tím stojí. A vím, že vlastně skutečně se připravuje tady ten evropský chalifát kvůli tomu, že ta éra, ropná éra pomalu končí. Oni si prostě platí změnu systému, tyhle ty arabský šejkové, Saudská Arábie a tyhle ty nejbohatší lidi na této tý planetě. To není hlavní jakoby hybná síla Soros, ale to je loutka, jo? To je prostě přes něj a přes si podobný, tak oni si platí tu změnu systému, aby až jednou, až budou donucený opustit tu svoji pohádkovou zemi, tu Saudskou Arábii, tak aby sem přišli jako mocní lidé, aby si prostě to svoje království, které si vytvořili tam někde v Saudské Arábii, tak aby si ho přinesli sem a aby si tady žili stejným způsobem, což znamená, oni musí tu společnost změnit zpátky do středověku. Jo? Mm-hmm. Musí jít zpátky, protože když se rozhlídnete, tak vidíte, že ve světě se stále více prosazují elektromobily, že elektrická energie, skladování elektrické energie je pořád na vyšší a vyšší úrovni a že ten přesun od těch ropných produktů, že prostě nastal. A pokud nedojde k nějaký atomový válce, která vrátí lidi zpátky do středověku, tak bude pořád silnější. Ten nástup bude čím dál tím silnější, čím dál tím razantnější a ty ropní produkty budou stále více upadat. A
to je to, z čeho oni už dneska tyhle ty no, ta smetánka, ty šejkové a tadyhle, to mají obrovský strach. A většina lidí v Evropské unii tak je placená z jejich peněz. Nepřímo, ale z jejich peněz, z peněz těchto lidí, těch šejků a těch princů arabských. A oni prostě za ně kopou. A oni si skutečně myslí, že jsou ty vyvolený, pro který mají tyhle ty lidi nějakou slabost a že je potom budou opečovávat jako nějaký to. Dobře, jako já jim to neberu, je to jejich věc, ale celý to, ta síla, ta hybná síla, tak prostě v petrodolarech, ta hejbe dneska v současnosti celým světem a má nastolit tu změnu, která bude právě příznivá pro ty arabský státy, pro ty šejky a pro všechny tady ty. Takže to je to, proti čemu stojíme. To je to, čemu dneska civilizovaná Evropa čelí. Protože pokud nebude ropa, tak na těch arabských států, tak to je polopouštní nebo pouštní oblast a tam prostě nic není. Jo. Tam se těžko dá provozovat pastevectví a jo. No a my tady v té naší kotlině tak prostě pořád nějak věříme nějaké utopii demokracie. Se pořád myslíme, že nás se tyhle ty věci netýkají. Že by nás to nemůže potkat, protože tady u nás prostě jsme v České republice a tohle to všechno je hrozně daleko. Lidi vůbec netuší, jak je to blízko. Nemají tušení, že jak putně se jich to tohle to týká. Jo, že ty nejmocnější lidi jsou schopní tu společnost skopnout zpátky do středu věku a ani nemrknout okem. Mhm. Jo, že ta civilizace, kterou si myslíme, že jsme prošli a která je jakoby nespochybnitelná, takže že se nedá zvrátit, ale ona se dá, podívejme se na Ukrajinu a podívejme se, že na všechny ostatní státy, prostě, ten středověk je tady prostě v tu chvíli, jako během chvilky, během okamžiku. A zatím je to postavené na tom, že se oni snaží ovlivnit politiku, snaží se do těch států, do čela těch států dosadit lidi, kteří jsou jim naklonění, kteří budou prosazovat jejich zájmy, což znamená imigrace a všechny tadyhle ty věci, než budou dostatečně silní na to, aby v tom státě tu moc převzali. A může si proti tomu, jak chce protestovat, může říkat, že to není pravda, tak přesně tohle to se prostě bude dít. A já nevím, jak jinak by to ještě někdo chtěl vysvětlit, nebo co ještě by k tomu chtěl jako vědět. Prostě jestli si myslí jako někdo, že tím, že si zvolí někoho, kdo je prounijní, že Česká republika bude něco získá, tak musí být neskutečně praštěný. Ale nepředstavit. Česká republika je jádro Evropy. Nezapomeň, Mirku. No, já si to prostě vůbec, jako, já bych to IQ těch lidí chtěl prostě opravdu nějak, jako, aby jim to někdo změřil, že to je prostě bublající bažina. Jo. No jenom, že ono je to IQ většinou právě vysoký, víš? No, to právě, no dobře. No ono to, protože vem si, že nízkointeligentní lidi volí Zemana, že? No jasně, no počkej, nejenom, ale musíš říct důchodci. Důchodci, no hele, Já jsem tady chtěl na to akorát, protože já jsem se tady díval na článek, že Putin je možná jeden z nejbohatších lidí na světě, že nějaký novinář vypátral, že prezident Vladimír Putin má prostě v různých firmách, má prsty ve všech firmách v Rusku a všechno má znárodněný a všechno je jeho a tak dále. A pak jsem tady viděl takový odkaz, prezidentské volby, komplexní zpravodajství můžete sledovat zde. Tak jsem se teda říkal, že se na to komplexní zpravodajství podívám. A je tady 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12 článků. A já bych jenom chtěl jen tak pro zajímavost přečíst jako názvy těch článků. Takže, pro Zemana hlasovali hlavně důchodci, nezaměstnaní a lidé s nižším příjmem. Druhé, Drahoš bodoval i v Zemanově táboře,
z jeho dřívějších voličů získal každého sedmého. Sextrémistka, která se polonahá vrhla na Zemana, jí čeká soud a prezident ohrožuje vaší suverenitu, vzkazuje. Další, Praha versus zbytek republiky, Zemanovi nestačily síly. Potom, konec Zemana předpovídají europoslanci, na Drahoše se teď podle nich povalí z hradu špína. Takže vlastně média, který celou dobu špiní Zemana, předpokládají, že z hradu někdo bude špinit Drahoše. No úplně, no to by si ani nějaká brazilská telenovela nevymyslela tohleto. Tekonc, další článek, Zeman se chlubil podporou od Gota, bylo to fake news, prezidentovi muži na odstřel a ve svém okrsku by Drahoš vyhrál, jo, a tekonc, poražený vítěz Zeman. To je nadpis článku, co? Poražený vítěz Zeman. Ale co mě fascinuje je, že lidi se nepozastavují nad tím, že tady pobíhá někde při českých volbách, či volbách českého prezidenta, že nám sem jezdí vysvětlovat správnou volbu Ukrajinka, jo? Ano, ano. A ještě k tomu nám tady chodí kázat o demokracii Ukrajiny. Ukrajina nám káže o tom, jak se buduje demokracie. Hlavně i nějaký americký politolog vlastně říkal, že jestli teď budou všichni prezidenti stejní jako Trump a Zeman, takže půjde celý svět úplně do prdele. Takže je to tady, no, prostě politologové, to je nejvyšší forma života. No, podle mě. Ono totiž, a tohle to je dost velký problém v rámci celého systému, protože když, já už jsem o tom jednou mluvil, když nastartuješ nějakou změnu, tak máš určitý období na to, aby si ji realizoval. Protože čím ty události probíhají pomaleji, čím se to všechno jakoby spožďuje, zdržuje, tím se ty věci stávají zřetelnější. A lidi začínají vidět, co se děje. Jo, mají čas o tom přemýšlet, mají čas si zpracovávat informace. A oni, když nastartovali ty události s těma utečencema a tak dále, tak si mysleli, to bylo v době, si mysleli, že ještě doufali, že se jim podaří zlomit Rusko. Jo, že se jim podaří odstranit Putina a že tudíž to všechno proběhne přesně tak, jak oni si to vysnili. Bohužel Putin, jak víme, tak Rusko padnout nenechal, udržel ho a v podstatě jeho během pár let přeměnil ve velmoc a jim najednou začíná ujíždět vlak, protože ty lidi už začínají vidět, že ty inženýři a doktoři a já nevím, co všechno, co k nám přijíždějí z té Afriky, že se nechovají úplně způsobně, že to znásilňování asi taky není úplně nejlepší věc pro demokracii a tak dále. A do té řady těch odpůrců chtě nechtě přibývá pořád víc lidí, protože čím dál víc lidí je svědkama těch událostí. Jo? I ty, kteří byli jakoby odpůrci, tak postupně přicházejí do opačního tábora, protože to, co se děje, je prostě svinstvo, neoddiskutovatelné. A věšet na to pozlátko stá jenom do určité doby, po určitou dobu. Jo? A proto oni začínají tlačit a začínají panikařit, protože když se jim nestačí, nepodaří včas zatlačit ty lidi do úzkých, tak jim to ty lidi vrátí. To je jakoby takový drobný jakoby vyštěknutí je třeba právě ta volba prezidenta, když ty lidi si i proti vůli těch elit zvolí Zemana. Jo, ale to je prostě jenom maličkost. A jak je vidět, tak už pomaloučku se začínají tvořit koalice, viz Polsko, Maďarsko, Slovensko, nevím, jestli tam někdy bude patřit i Česká republika, ale ten hlas odporu začíná pomaloučku narůstat, je čím dál tím silnější
A oni prostě už se neštítí skutečně absolutně ničeho, jakýhokoliv prostě jednání nebo jakýhokoliv podrazu, jakýhokoliv svinstva, aby těm lidem nedovolili prozřít, aby prostě ukryli to, co se už vlastně ukrýt nedá, to, co je naprosto zjevný, to, co vidí všichni. Takže pokud zvítězí Zeman a pokud budeme svědky ještě dalšího volebního období, tak ten nárůst té kriminality na západě a tak dále, tak bude tak zásadní, tak obrovský, že to těm lidem dojde. A oni vědí, že když tam nebudou mít svý lidi, tak se jim může stát, že budou mít okolo krku oprátku. A to je zatracený strach, že jo. To je opravdu to, já některý z nich si myslím, že mají dost škaredý sny z toho. Jo. Protože to jenom my, obyčejní lidi, si máme myslet, že ty zákony, které tady v té republice platí, takže to je jakýsi božský nebo já nevím co, jakýsi božský nařízení. Ne, to není, to si vymysleli oni. Ti lidé, kteří tam sedí. To si jenom oni vymýšlejí, co tady platit za zákony bude a co tady platit nebude. Jo. A ty zákony, co si budeme povídat, jsou dost mizerní a jsou jenom na, když se na to podíváte, když podíváte, jaký zákony byly v poslední době odsouhlasený, tak jsou to jenom zákony na potírání jakýkoliv svobody slova a jakýkoliv demokracie. Protože oni skutečně z těch informací, který jsou nezadržitelný, protože prostě to svinstvo se děje, a tak oni z nich mají panickou hrůzu, jo? Protože právě ty alternativní média tak si sdělují, co se děje v Německu, v Anglii, ve Francii, v Itálii a oni mají strašný strach z toho, že opravdu ta informace bude rychlejší než ten záměr, který se oni rozhodli realizovat. To je všechno. Jo, to je všechno. Tak si dáme písničku, krátkou pauzu a za chvilku se zase vrátíme a budeme pokračovat. A vy určitě napište, když byste měli k tomu jakýkoliv názor a my to rádi přečteme. Ale nyní už písnička. Tak a jsme tady tedy zpátky a já se tedy tady koukám, nikdo nenapsal, ale to je v pořádku, hlavně, že posloucháte. Protože dneska je opravdu velice kritická doba. Myslím si, že opět víc jako nikdy se bude brzy přijde na lámání chleba a budeme si opravdu muset, jak říkal Míra, vybrat, na jaké straně stojíme. Jestli opravdu stojíme na té straně té svobody, protože dneska bohužel je velice zaměňovaná tahle ta svoboda za tu iluzi svobody, což znamená, když člověk samozřejmě chce být svobodný, občané o tom mluví, protože zažili komunismus, takže chtějí mít všechno svobodný. A pak, jak už jsem říkal několikrát dneska, vlastně souhlasí s tím, aby nebylo vypsané referendum. Aby si člověk, aby nebyly vypisované referenda na nějaké události. Což znamená, že tito lidé tvrdí, že si lidé nemají rozhodovat o vlastním státě. A člověk by si řekl, že jsme se hodně poučili, ale jak je vidět, tak jsme se asi moc ještě nepoučili a opět jsme opět odsouzeni k tomu, aby jsme opakovali ty stejné chyby. A já teda musím říct, že opravdu pokud by se stalo to, že by skutečně zvítězil v druhém kole Jiří Drahoš, tak budu velice, velice, velice pochybovat o příčetnosti lidí v tomto státě. Opravdu by mi to. Ale zase je fakt, že může být rádio, který tam teďkon říká přesný opak. A samozřejmě spousta lidí tomu jako tleská, protože zase jsou lidi, kteří mají ten svůj subjektivní názor, že kdo volí Zemana je prostě idiot, který ničí tenhle ten stát, protože vlastně rozděluje Evropu a dělá nám ostudu. A já teda radši budu mít prezidenta, který nám podle lidí dělá ostudu, ale stojí se za svým a nechce, aby sem chodili různí imigranti.
o kterých taky spousta lidí mi nadává, že, nebo ne mě, ale spousta lidem, že jenom rozseváme strach. Ale když se tito lidé podívají například na asi tak 10 milionů videí, které jsou na YouTube z různých zemí, jako je Německo, Švédsko, Francie, kde zkrátka po ulici jde třeba nějaký černošský přistěhovalec a z ničeho nic začne mlátit prostě kolem jdoucí maminku s kočárkem, nebo prostě skopne ženskou ze schodů, nebo prostě někde znásilní poníka a tak dále, tak to vlastně není rozsévání strachu, to je prostě všechno lež a všechno je krásné. Takže tohle to mě velice fascinuje a vždycky mě to dokáže tak strašně naštvat, když někdo prostě řekne, že jakoby ta společnost je v takovém stavu jenom kvůli nám, těm lidem, kteří straší a zasévají do lidí nenávist a tak dále. Ale já si myslím, že ti lidé, kteří zasévají nenávist, jsou ti lidé, kteří přijdou do cizí země a tam začnou mlátit bezbranou maminku s kočárkem. A Míra už je určitě zpátky, takže můžeš taky. Hele, teď mi ještě někdo napsal. Dobrý den, víme, že Praha je židovské evropské centrum, víme, že Zeman je dobrý kamarád se židama, třeba jeho návštěvy na lobby židovských akcích v Americe, taky víme, že náš Trautenberg je napakovaný čerstvýma penězma od žida Soroše, ale víme, že Putin a jeho moc závisí na pravoslavné církvi, kterou ovládají zase židi Kiril. Takže naše prezidentské volby v Čechách je vyloženě židovská záležitost, tak to vidím já, Roman. Ale předtím psal slovensky, teď píše česky, takže asi kvůli mně, no. Takže rozhodně. No. S těma židama je to taky taková věc, no. No, já už bych to příliš jako do dalších náboženství zabíhal, protože stačí, že tady máme dneska islám. Jo, to je strašně dlouho. To jsou takový témata, o kterých bychom tady mluvili asi hodiny, protože bychom se museli vydat do hluboké historie a zjistit vlastně proč a co, jak se stalo, kde, ke které události došlo a proč vlastně ta společnost dneska je výsledkem toho, té hry v pozadí těch mocných, který si prostě rozdělili svět a teďka mu vládnou, panují. My nemůžeme udělat nic jiného, než se tomu postavit. A prostě mě nikdy nepřestane fascinovat, že 10 lidí dokáže vládnout několika miliardám. Prostě mě to nikdy nepřestane udivovat, že fakt jsme tak obrovské stádo ovcí, že tyhle lidi si prostě na téhle planetě budou dělat, můžou dělat cokoliv se jim zamane. A my ještě ne, že budeme se tomu bránit nebo protestovat, ne, my ještě si to budeme přát, my je sem ještě budeme zvát a budeme křičet, jo, víc to, jo. Já nevím prostě, co si lidi myslí, jako kam si myslí, že až ten svět může zajít, protože buď to jsme tak úchylní jako lidstvo, buď to jsme tak perverzní, že si nic jiného nezasloužíme, že prostě to, co žijeme, tak je jediná možná alternativa, protože se na jinou nezmůžeme. Nebo musíme něco chtít změnit. Musíme něco, jakoby lidi se musí probudit, procitnout. Já nevím, prostě. Nevím, prostě. Fakt mi to nedává, jako rozum nebere. Tak mi přišly 3 e-maily tady, jsem rád, že se to rozjelo. Drazí pánové, jsem vděčná za pana Míru Šmita. Sdílím s vámi, je to tak, jak říkáte, Jiří Černohorský má video rozbor všech kandidátů a jednoznačně také stojí za panem Zemanem. Mám víru v moudrost národa a zvolíme Zemana a ráda jsem blaze, buďte v nadhledu. Takže určitě děkujeme. Potom tady píše, věřím, ještě Jana posluchačka, věřím, že u těch mých nejbližších s dobrou inteligencí i dobrými charakterovými vlastnosti, znám je celý dosavadní život, je největší problém v té neinformovanosti. Podlehnout jednostranné mediální masáži, když nemám vůbec žádné jiné informace, asi nebude tak nemožné. Je to v každém případě z jejich strany velmi povrchní, tudíž nezodpovědný přístup, ne?
Ano, je to tak. Já hlavně vždycky, když mluvím o těch lidech, kteří jsou podle mě slepí, hluší, tak musím tak vždycky tedy podotýkám, nebo snažím se co nejvíc podotýkat, takže kdybych třeba, když dělám ten svůj projekt a píšou mi lidi, že jsem idiot a že jsem debil a že prostě si mám vzít prášky a tak, tak já, když bych sebe poslouchal třeba před třeba 6-7 lety, tak bych psal to samý. Jo? Takže já to rozhodně těm lidem za zlý nemám. Je to zkrátka prostě ten vývoj toho člověka, ale já si zase říkám, že třeba před těma 6 lety tak mi bylo třeba 20, byl jsem takovej ten mladý prostě člověk, který se o nic nezajímal, ale bohužel mě jsou schopný tohoto říct i prostě 30, 40, 50, 60 letý lidé, ale ono okolik díl vlastně ti lidé žijou v té iluzi, v té bublině, v té falešné realitě, tak o to je těžší vůbec přijmout jakýkoliv jiný názor, jo. Proto vlastně tihleti lidé už jsou většinou už jakoby ukovaní systémem a ti, co jsou mladí a jsou ještě zmanipulovatelní, tak prostě chodí do těch 25 let nejlíp ještě do školy, aby právě neměli vůbec jakoukoliv možnost získat jakékoliv alternativní informace. Pak tady ještě přišel jeden e-mail, ale ještě se tě zeptám, jestli máš k tomu něco? No, ani ne, jako pořád se bavíme o tom jednom a tom samém. Míra naší vnější svobody je daná míru naší vnitřní svobody. To znamená, tak jak myslím, tak jsem svobodný. Čím víc kleští nebo čím víc překážek si na cestě k té svobodě postavím, tak tím víc v podstatě budu podporovat systém, ve kterém žiju. Což znamená, jestliže si vybuduju nějaké společenské postavení, které mi bude zajišťovat příjem a budu mít, já nevím, luxusní barák a já nevím co všechno, určitě nepůjdu proti tomu systému. Neobrátím se proti němu, ale budu naopak říkat, že ten systém je skvělej. Naopak, když se budu potácet na konci té společnosti, že nebudu mít pomálu na chleba, tak, ne, tak budu vystupovat naopak proti tomu systému. A ta objektivita naše, lidská objektivita, by měla říct, že v jistém smyslu máme všichni, jako všichni, právo na slušný život. Bez rozdílu. A rozhlídněte se okolo sebe a uvidíte, že to neplatí, že to nefunguje. Jo? Že prostě některý lidi jsou postaveni na piedestál a jsou téměř nedotknutelní. A některý lidi, když leží na ulici ve špíně a ve zvracích a já nevím co všechno, tak je to prostě samozřejmost. A my ji ignorujeme. Vůbec nám to nevadí. A já prostě připomenu socialismus a řeknu lidem, že to tu nebylo. Jo, byly tady socky, byly tady já nevím co všechno, ale v té míře, v které to tady je dneska, to, co vidíme, tak tady prostě nebylo. Což znamená, mě nikdo nepřesvědčí, že není možný vybudovat lepší systém. Já neříkám vrátit se zpátky k socialismu, to v žádném případě, ale nebo k tomu systému, který tady kdysi byl. Ale musí vybudovat lepší systém než ten, v kterém žijeme. A hlavně systém, kde bude mnohem větší svoboda, jak v názorech, tak v té objektivitě, že jo, kdy si ta společnost bude moci sama určit, jakým směrem se chce vydat. Což znamená, že to nebude určovat jeden člověk nebo čtyři lidi někde ve vládě, co se tady v tom republice bude dít, ale že to bude společnost, kde si o tom budou rozhodovat všichni. Mm-hmm. Dobře, když se rozhodneme jako společnost jako debilové a řekneme 10 milionů v České republice lidí řekne, tak my tady chceme migranty, tak řeknu dobře, je to naše vůle nebo je to vůle národa, tak prostě dějí se vůle boží. Ale já si nemůžu pomoct, já neznám ve svém okolí, kromě několika naprosto pomílených jedinců, nikoho, kdo by něco podobného chtěl. A když o tom začnu mluvit, tak se najednou začne mluvit o tom, že se to musí omezit, že se o tom nesmí takhle veřejně mluvit a já nevím, co všechno, tak prostě, ale to je prostě nesmyslné. Mhm. No, povídej. No, jo, já jako naprosto souhlasím, ale tady právě že jde o to, že kdyby byla opravdu otázka, protože lidé jsou celkem jakoby informovaní v této otázce, že kdyby opravdu bylo
Kdyby jsme měli možnost se zeptat 100% lidí tady v České republice, kdo chce prostě přijímat uprchlíky, kdo ne, tak já věřím, že opravdu dokážu říct čistým svědomím, že určitě více jak polovina minimálně by řekla, že to nechce. To, tím jsem si jistý. Tam není vůbec otázka, vůbec jestli je to tak nebo ne. Ale jde o to, že oni si neuvědomují právě ty různé ty politické názory, ale ty skutečné názory, ne ty názory, který člověk plácne týden v předvolební debatě, nebo prostě líbivé billboardy, kdy prostě ČSSD největší prosazovatel prostě uprchlíků a zákaz zbraní a všeho možného napíše na plakáty bezpečnost pro naší zemi, že jo. To jsou prostě všechno, protože říká se, teď přesně nevím to číslo, ale že prej kolem 20 nebo 30% lidí se rozhoduje při volbách na základě těchto sloganů a různých předvolebních rozhovorů a tak dále. A to pak znamená to, že ty lidé volí s naprosto neinformovaným vědomím o tom, o čem ten kandidát vlastně je. Takže kdyby opravdu všech těch 100% lidí vědělo, že vlastně zvolením od toho Drahoše by vlastně se tyhle ty hráze otevřely a že by prostě začal spolupracovat s různýma neziskovkama a lézt prostě do zadku jiným proevropským politikům, tak by asi ten hlas taky dali trošku jiný. Jo? Takže jde prostě o to, že ty lidé bohužel jsou neinformovaní a mají na to zkrátka jiný pohled. Tady ještě píše jeden posluchač, dobrý den, největší neštěstí pro naši republiku jsou Pražáci. Petr. No tak tam už to bylo docela jako, tam je to skoro při všech volbách, jo? Že Praha vždycky volí úplně jinak než celá nezbytek republiky. To je bohužel, to takhle je. A no, povídej. Ne, jenom bych jako neházel Pražáky do jednoho pytle, ale tam to prostě rozhodně ne. No. Je tam největší koncentrace idiocie v České republice, to skutečně je, to je jako jednoznačný. No. No, tam jde třeba o to, že i v těch volbách, třeba v té Americe volba prezidenta, kdy vlastně zvítězil ten Trump, tak tam taky bylo dost jasně vidět, že Hillary Clinton vlastně volili hlavně ty velké města, takový ty prostě New York a Kalifornie a tak. A na těch venkovech ty lidi, kteří žijou životem, kteří žijou prostě v tom, v jakým ten stát je, jak je k ním stát nespravedlivý, jak prostě Amerika je drtí, jak mají různé poplatky, nemají práci, prostě imigranti jim berou práci a tak dále, tak ty prostě volili tu změnu nějakou, která teda se taky ukázala, že není úplně taková, jakou všichni jako čekali, ale pořád ženská, která prostě má prostě na rukou dokázáno krev prostě nevinných lidí a všeho možného, tak stejně jí prostě volili tyhle ty inteligenti z velkých měst a bohužel to takhle je i v té Praze, protože já se tam teďkon celkem pohybuju, já vím, jak to tam prostě chodí a vím, že ty lidé tam mají naprosto zkreslený pohled o tom, jak vlastně funguje celý stát. A když prostě pak třeba, já to třeba znám, protože vlastně moje manželka pochází z Prahy a vlastně teď už rok bydlí jako v Plzni a sama mi prostě řekla, že tenhle ten plzeňský kraj je opravdu chudoba, že to je prostě strašný, jak to tady jakoby vypadá. A to ještě je Morava, že jo, Karviná a tyhle ty státy, to tam, kde byly různý ty průmysly, které skončily zase překvapivě až po revoluci, že jo, kde se prostě všechno rozprodalo, vykoupilo, zbořilo, prostě rozprodalo a zavřelo, tak prostě spousta těch států, krajů žije opravdu úplně jiný život než ty Pražáci. A proto ty Pražáci volí ty líbivý slova, protože oni jsou vlastně v pohodě, dá se říct, jo. Oni vlastně nemají zas takovej problém. Ale a pak ještě zajímavá jedna věc je, že vlastně, když ještě zveřejnili výsledky voleb lidí ze zahraničí, tak tam byl Zeman, myslím, až pátej. A skoro polovina lidí ze zahraničí volili Drahoše. Jo?
A zase mi řekni, když ho nezná, nikdo ho nezná, kdo ho znal ještě před rokem prostě, nikdo ho prostě neznal, vůbec neví, jakou má historii, jenom že to je nějaký prostě profesor nějaký vědy, jo. Prostě to je... No, vem si vítězství Marcona, že jo, ve Francii, kdo ho znal před volbou, nikdo netušil. Že kdo to je a najednou prostě Bůh a je vítěz voleb, že je to prezident. Ono, v té Praze ještě tam funguje další paradox, což je ta manipulace na tom podvědomí, na té podvědomí úrovni, že tam těch stimulů, který vlastně ovládají myšlení těch lidí je hrozně moc. Jo, jsou strašně, až extrémně jsou tam nakupený. A ačkoliv my si říkáme jakoby sami za sebe, že to ignorujeme, tak to naše podvědomí na tyhle ty impulzy, na různý ty banery, plakáty a na všechno tohle to strašně hodně reaguje. Že? Toto neustále zaznamenává. Takže ty, když vylezeš z baráku, tak maximálně uvidíš nějaký stromy, nějaký lesy, já nevím, pole nějaký, já nevím co. Kdežto oni vylezou z baráku a okamžitě jsou tam reklamy, banery, prostě celý ten systém, ty manipulace, ty masáže, která to do nich pere od rána do večera. Což znamená, ty lidi jsou úplně mimo. To jsou lidi, kteří jsou prostě dokonale naprogramovaní a možná za to ani nemůžou. Prostě oni si nejsou vědomi toho, co se v jakém prostředí, co to s nima to prostředí dělá, jo, co v nich vyvolává. Mm-hmm. Je to prostě strašný, no, ale tak chtějí tam žít. Tak, já jsem tam bydlel, já jsem tam odsud se musel odstěhovat do Plzně, protože to fakt nejde, jo. To je prostě tom, na tebe ten tlak je obrovský, padá to tam na tebe. Ale zase tím, že jsem tam potkal docela dost lidí, bavil jsem se s nima, tak vím, že i v té Praze existuje jakási špička ledovce, která v podstatě způsobuje to zlo a že je tam obrovský procento lidí, kteří s tím nesouhlasí, jo, že jsou proti teoreticky, jo, že odmítají tenhle ten systém, ale prostě tam pořád tam vítězí prostě ta propaganda ta. Ano, oni si myslí, že jsou něco víc než ostatní. No. Tak. Tady ještě přišly e-maily. Možná, že i ta dosavadní bezmoc něco změnit způsobila to, že už víceméně rezignovali. Na změnu, na lepší život. Zvláště, když se mají docela únosně, mají už svůj věk, jsou už unavení a podobně. Přesto se jim dění kolem nás vůbec nelíbí. Tak, já s tím rozhodně souhlasím, protože já teď ve 26 letech už mám taky pocit, že jsem unavený z toho všeho a taky už mám chuť nejvíc jako rezignovat na všechno, přestat vysílat, přestat dělat iluminace, přestat dělat všechno a opravdu vykašlat se na to všechno. Takže chápu to. Pak je tady další e-mail. Zeman je jasná volba, ať je jaký chce, ale je jeden z mála politiků, co se nebojí říkat, co si myslí. Dále mám takovou úvahu. Pohybuji se hodně na duchovních centrech a jak vnímám super lidi, tak i ty, co jsou fakt sluníčka. Ať jsem, jaký jsem, i oni, každý máme právo v něco věřit. Jen mě děsí, jak jsme rozpolcení a nedokážeme tak malý národ držet při sobě. A teď to převeďme na celý svět. Každopádně se to daří nás rozložit od spodu. Pavel. No, to je jako, o té klasika, že jo? Víte, jako zkuste, podívejte se do historie rovnou říkám, že kdyby český národ vystupoval jednotně, tak by to byl asi největší zázrak v historii tohoto světa, jako je, že to se nikdy v minulosti nestalo. Češi nikdy nedrželi pohromadě. Nikdy. Když přišel Hitler do České země, jak ho tady vítali, Pražáci ho vítali, mávali mu tam květinama, jako já prostě když tady byl Jan Hus, Žižka, tak proti němu bojovali, že jo, Češi s tím rvali, chtěli ho, že jo, zabili ho. My neumíme držet pohromadě, to je iluze, že Češi by někdy byli schopni držet pohromadě. My jsme vychovaní takovým podivným, takovým zvláštním stylem, takovým způsobem,
tím švejkovským, že nám je vlastní zesměšňování a všechny tady lenci, ale my nectíme hodnoty. Češi nectí žádné hodnoty a podívejte se do diskuzí, podívejte se kamkoliv chcete a zjistíte, že pro nás neexistuje skutečně žádná hodnota, ať už je to stáří, ať už je to postavení, ať je to já nevím co. My každýho urážíme, každýho zesměšňujeme, na všechny pliveme. Prostě nejsme vychovávaní tím stylem, aby jsme měli k něčemu úctu. To asi není nikde jinde ve světě. To není v Německu, to není v Americe, to není, já nevím, vedle v Polsku, ve Francii, v Itálii. To něco takového se děje i vyloženě v České republice, asi jenom v České republice. Jo. My jsme národ totálně bez úcty k jakýmkoliv hodnotám. A to je to, co se nám vrací. Jo, to je to, proč se nám to tady sype, protože my ty hodnoty prostě ctít nebudeme. Nebudeme, pro nás prostě jsou, já nevím, no, prostě takhle se chováme. A to právě způsobuje i to, že my se neumíme mezi sebou domluvit. Hmm. Jo, protože když začneme mluvit o hodnotách, tak vždycky, když napíšete článek na Facebooku nebo kdekoliv, tak prostě se tam vyskytá jednou docela dost lidí, kteří to zesměšní, schodí a prostě skutečně budou psát ty největší sračky, jakých jsou schopní, aby to zesměšnili a aby já nevím, si připadali jako ty největší borci. To je na tom to smutný, jo, že kdyby člověk bojoval se skutečnýma argumentama, se skutečnýma vědomostma. Kdyby ty lidi měli aspoň marginální přehled o tom, co se ve světě děje, jak svět funguje, tak vám ty články budou dávat smysl. Bude vás to možná i bavit. Ale to, proti čemu jdete, je naprostá nevědomost a schazování. Vyloženě jenom tupý, naprosto nesmyslný urážky, plivání bez jakýhokoliv argumentace, bez čehokoliv, prostě zesměšnit, zašvejkovat si. To je to, co na těch lidech tady v té republice člověka mrzí. Protože na druhé straně jsme hodně emotivní národ. Jo? Dokážeme projevit srdce, jo? Na obrovským způsobem, což je sice zvláštní, ale prostě takhle to je, jo? Že Češi dokážou být skutečně jakoby hodně emotivní, ale jinak jako v tom běžném životě tak jsou nepoužitelní. Co se týče politiky a všech těchto věcí, tak je to prostě naprosto nepoužitelná věc Česká republika. Rarita, ano. No, přesně tak, no. Já nevím, proč já si myslím, že tohle to prostě způsobilo to, jak se tady valily ty jednotlivé historické období, že tady byl nacismus, že jsme prošli tou christianizací, což znamená, že se tady vyřádili ty křesťaní a že jsme tady prožili nejrůznější doby temna a já nevím, čo, že to prostě tady bylo. Takže Češi jakoby ztratili víru ve vyšší princip. Jo? Že najednou prostě přestali věřit v nějaký vyšší hodnoty, vyšší cíle a skutečně se drží jenom takových těch úplně nejprimitivnějších a nejjednodušších životních funkcí, což znamená najíš se, vyděláš se nějaký peníze a dál už se dostat nepotřebuješ, že nevím, prostě já nejsem až tak jako filozof, abych věděl přesně, co se lidem odehrává v hlavě, ale tohle to mi přijde líto, jako, že kdyby skutečně probíhala věcná diskuze, argumentace a podobné věci, ale to se prostě tady u nás neděje. No. Po lidech vůbec nemůžeme chtít. No. Hmm. Super, já ti, Míro, moc děkuju, že jsi vysílal se mnou a rád si to zase někdy zopakuju na nějaké jiné téma. A jo, já děkuju. Moc děkuju, že jsi tady byl. Tak jo, takže můžeme se rozloučit a budeme přepínat dál.
Tak jo, krásný večer všem posluchačům Svobodného vysílače. Užijte si zbytek neděle a zase někdy naslyšenou. Tak a já tedy ještě jednou moc děkuji Mírovi, že se zastavil u nás na kus řeči. No a budeme pokračovat tedy dál v našem programu na Svobodném vysílači. Bude pokračovat tedy repríza Stárnutí je přežitek, studio Midgard. Poté máme živě české národní zájmy, komentáře Aliance národních sil a Exan Pro. Tedy s inženýrem Jaroslavem Tichým, Vladimírou Vítovou a s Jiřím Obreiterem. Pardon, to bude ze studia Kadaň. Od 7 hodin a od 9 hodin bude seminář Aliance národních sil k aktuální problematice sudeto-německých vztahů a k roli Německa vůči České republice. Takže už budeme vypínat, já se ještě jednou s vámi rozloučím a rád bych si ještě pustil trošku nějakou pozitivnější písničku. No a ještě jednou děkuji tedy za to, že jste poslouchali a uslyšíme se příští týden v nějakém vysílání, takže sledujte program, protože tam budu mít asi troje vysílání, tak ať o mě nepřijdete. Každopádně poslouchejte Svobodný vysílač dál a mějte se tedy krásně.